Máte problém? No, když jsem se po dvou týdnech sezení u kompu snažil rozteknout ledničku, abych si dal něco k jídlu, tak jsem zjistil, že jo, že asi mám problém. To je běh na dlouhou trať. Hm. Internetismus je postižení, při kterém dochází k sociální izolaci a postupnému nahrazování skutečného života virtuální realitou. Civilizaci nedoběhneš. Zkus, ramaton. Běh nejen pro postižené internetismem. V neděli 28. dubna v Pražské stromovce